Takže čus, já vás vítám zpátky u mého prvního videa. Jakoby... Nemyslíš ústřední, jo? Ticho buď. Prvního videa. A je to první, přesně tak, je to jakoby první video, kdy mě vidíte prostě a budem dělat recenzi a je tu Kokot se mnou. A přišel jsem se přiživit, takže jestli vidíte tohle video tak a ještě už nemáte like. Odběr, tak dejte like na mý video. Žraločáci se jmenuje. Můj kanál se jmenuje Žraločáci. Já jsem Grulich. A je tu i Grulich. Ahoj hoši. No, tak a dneska budeme dělat recenzi na Recon MK6, který je vymoděný tady tou nálepkou od Menta. Jo, která je cool. Hashtag no sound. A? Copyright. Jo, no. No, takže máme k tomu tady příslušenství. Jo, k Reconu MK dostanete takovýhle barel. Co se tam jednoduše nasadí. Takovouhle pevnou pažbu, sice krátkou, ale pevnou. Mám doma další a šestiranný zásobník. Šestiranný zásobník. Z modulu s šipkama. Na to, abyste to nabili, máme tam to natáhnete dozadu a vsunete zásobník. Vsunete zásobník a zase takhle. A pamatujte, tohle je jakoby na vyndání zásobníku, ale musí to být v pozici, já teď vystřelím jenom. A zásobník se dá vyndat tehdy, když je to v této pozici, tak pak jde vyndat. Ale když je třeba v takovéhle pozici, tak nejde vyndat. Na to pamatujte. No a já vám ho ukážu zblízka. Vypadá asi nějak takhle. Jako je asi nějak takhle prostě český, hnusnej, umírající. Grulichový. Přesně tak. Tak, Kokote, Grulichu, pojď za mnou. Počkej! Můžu něco říct o Double Strike? A ještě tady na Kokota. A ještě tady tu pistolku si můžete koupit okolo, tady tu můžete koupit na Heruece okolo 600 až 1500 korun. Tudle kolem 300, 200, 250 a až klidně do 600 korun. Jinak tahle pistole je ruční prostě na jednu ruku. Je to Colt, takhle Zombie Strike, že to natáhnete prostě a vystřelíte. Dobře se s tím točí. A tak. A je to dobrý, má to tak dvě hlavně. Tak jdem. Grulich, pojď. Zastřílíme si s obou pistolí, takže... Nemám tu moc světla. Omluvte ten bordel, kluci přišli jen tak na natáčení. Tak. A teď ukážem, jak to asi střílí. Tak Grulichu, budu střílet na dveře, jo? Jo. Tak střílím. A už nemám náboje. Já ti přines terčíky, takže bude střelba i na terčíky. Máme tam takovýhle divný, hnusný plesní. To jsou prostě... Jo, vidíte hoši? Vidíte? Jenom plechovky. Vidíte se na jeho zady. No a teď si ukážem teda střelbu z toho Coltu, jak říkal Kokot. Jo, dobře. OK. Haló? Bude se střílet? Co je? No a... To je stejný jako ten seriál, ale je to strašný cancel. Tak nic. Máme low budget kameramana. Nemáme money na kameru pořádnou. Ale opravdu, pokud Jsme příliš slabí, Grulík. Taky budu mít recenze. A mám brokovnici. Vidíte hoši? Tohle by bylo pro tenhle díl asi všechno. Příště si ukážeme Low budget! Třeba jak ukazoval už Grulich. Jo. Tuhle tu. Nebo tady ty dva cancery. Tak se uvidíme zase u dalšího videa. Čusák, busák, no, čusák. Čus.
Hajda.